Zdravím všechny, tady do práce ZTS a u nového videa. Dneska to je taková příprava na speciál za 80 odběrů, takže už mám 82 odběratelů. Za to vám moc děkuji. A můj plán jako speciál je vybrat nějaké nejvtipnější momenty z mých videí nebo nějaký faily. Takže bych vás poprosil, abyste mě do komentářů napsali nějaký fail, jako vždycky odkaz na video a čas, kdy se to v tom daném videu událo. Jo, hrozně si pomůžete, protože to nastří hodně složité. Jeden týpek mě s tím pomáhá, konkrétně se jmenuje Isu. Jo, mě s tím pomáhá stříhat. Jo, a hodně byste nám pomohli, kdybyste prostě napsali nějaký ty vtipný momenty, které se vám tady ve stole něco vybere, možná tam dáme všechny od vás. Takže určitě napište, jo, hodně s tím pomůžete a ten speciál bude hodně kvalitní. Doufujeme. Jo, takže ještě jednou vám moc děkuju a zatím ahoj.